tak začal výšlap na workshopu. A Ondra to vzal z gruntu. Přes močály do lesa. Ale atmosféra je skvělá, tak věřím, že dorazíme za pár hodin zpátky a v pohodě. Jedu z workshopu, který jsem si teda užila na maximum celý den a doufám, že všichni, kteří tady jsou se mnou na Cínovci v Krušných horách, zítra pokračujeme a já vám pak na facebookovou stránku, sem na Instagram i na web dám report, abyste věděli, jak to vypadalo. Mějte se krásně.